Every ounce of my blood, with every breath in my lungs, won't stop until I'm free, not below. Yo, čau, tady jmenuji Vladě, vítám u dalšího GIGA videa. Od posledního pranku, od tamtoho idiota už odešlo hodně kurňa, dlouhá doba. Lidi, co neviděli prank, tak je to tohle. Dobře, hraješ to se mnou. Hlupost. No, samozřejmě, není čas ztrácet čas a já jsem osadil kurva hodně. A prostě jsem se dohodl nějak s Markem, ať ke mně přijede opět spát. Nebo spíš jenom, ať ke mně přijede spát a že prostě zakalíme a pohoda. Ale den předtím jsem měl už jasný plán. Oblepit mu auto a udělat mu zase ze života peklo. Samozřejmě jsem to vyupgradil tak, jako nikdy. Takže tady máte záběr ze dne, kdy jsme nakupovali a potom velké finále. Jdeme na to. Prošel teď na mě týpek a usmál se, tak váhám, jestli to byl gay nebo ty, jestli prostě mě poznal, že jsme kámoši, nevím. To je velice zajímavý. Kupíme tam nějaký, já myslím, že tam kupíme balíkos. Balíkos. Ty vole, ale... Možná tam bude plakatos. Plakatos. Yes! Ah! Mám to, vole, počkej. To je, někdo mi volá. Haló? Hovoříte s panem Vladimírem Kadlecem. A budu muset pro to něco udělat? Kam? Ano. Že mám tady pokrytí opravdu všude, jo. Jak na horách, tak na kase třeba, jo. Jasně. Takže si mám koruna, no. A jako, takže já si mám koupit tablet za 449 korun, jakoby, nebo to bude měsíčně platit? A těch 449 máte tedy, jo. Včetně toho, že máte v tom tady i internet, i ten tablet, jo. Pane bože, takže to je možná tím, jak furt neustále dokupuju data každý měsíc a platím rakety za účet. Já už jsem teď na schůzce, já teď řeším velký plán, jakoby firemní, a nemůžu. Zítra zavolejte, budu na telefonu jako nikdy. Nevíc je divný jako zkoušet vůně v obchodě, jako já se navoním, ale třeba vidím týpky, co tam třeba ráno chodí a navoní se normálně, sere mě to. A teď je další věc, že musíme koupit tu velkou folii a to se musíme vrátit zpátky do oby. Miluju, když se vracím na místo činu. Je to tak? Čum. Kurva. Vláda. Počkej, nemůžu tam, mám nové boty dneska. Dneska nemůžu jít přes to. Jde k čopky. Prý už nestaň a já. Tu ale ta mikina. Já jdu a myslím, že jsem dneska potěšil repery v celé České republice, oni si řeknou. Ježišmarja. Drogy, co je? Co? Co je? Nic. Jo, si řekl Ježišmarja a já mám, co? Má to, že to je furt tam vlevo nahoře, ale nevím, kopíme tu černou, anebo tu průhlednou? Já jsem si kopil takový divný kalhoty. A co to nějaký nasrávačky, nebo nerozumím tomu těmhle kalhotům. A bez prdele, jak chodím, tak tohle mě stahuje, co mě jsem fakt jako uvězněný. Jo, tady je. Myslím, že vůbec se mnou nestrací na hranu. Podívej se, jak ten týpek u toho auta. Zase auto. Ty vole. Jak ten týpek u těch aut, vždycky, jenom. Auta je prodatla. Nemůžu to zapadit tady? Dobře, nemůžu. Backstreak ne, tak. Jseš taky spocený. No jo, no. Zkontroluj to. Jsme spocený. No, OK, tak já to nechto na mě, tak ne. Jdem. Tak, jdeme domů. A teď už. Já jsem tam zapomněl tu. Vem si, kdybych přišel domů a uvědomil si to, ten týpek tady, folie. Tady se tě dočel točit prank. Na potku domů, počkáme na Máru. Počilujem vlastně dneska, už bych to bylo blbý natáčet. A potom it's a time. A to uvidíte vy, co se bude dít. Takže zatím čauky. Jako
kolem 11, trochu jsem to posral, chtěl jsem kurva dát ten budík na 7, ten kreten spí, takže se teď probudí, tak je to fakt v píči. Dole už čeká kameramanos, a.k.a. ten, kdo mi podrží kameru, a.k.a. čeká tam skoro hodinu, takže jdu vzít folii a jdeme na to. Základ je takový, řeknu vám to, co se stane. Ulepím mu celý auto znova a pak ho praštím a zkusím ho nasrat víc než minule. Jo, to je prostě všechno. Čau. Čau. Já tady už čekám hodinu. Nebuď nasraný, počkej, Izo. Dej mi to. Že když se probere, tak to bylo úplně k hovnu zase všechno. Dostal pokutu. Jezdu. Jste nalášen na policejním oddíle. Městský Šulin, nebo cože. Podle mě už mám cvik, takže bych to měl zase zvládnout. No, vlastně ne. Tohle necháme na příště. MŠ, počkej. To je mateřská školka. Mateřská školka, to není městský Šulin. To je tady, že jo. Jo, to je mateřská školka, vole. Vypadá to dobře. Pau, vem se k tomu přidávám. Tak. To je fakt drahá píčovina, tyhle to si pak vysvíkneš a napiš tady čura. Čurák. Jsem celkem nervózní, z toho k tomu, že nič uměj. To jsi se říkal něčím, jako bych to auto uměl. To je auto kamaráda. Díky, podle mě to bude dobré, bude celý hodně vzhlédnutí. Dobrý, máme alibi. Já jsem tam chtěl napsat data, ne čurák. To jsi psal tady. Jo, sorry. To je auto kamaráda. Já jen tak, já ho za fuku jdu zbudit a se jde podívat, že tady stojí jak čurák. To víte, debil. To není... No. Tak udělejte mi pár fotek jako... Takhle. Já jsem se těšil jenom... Trochu z dálky mě. Kamuš, cože? Kamu, jestli je zbuzený, tak to je největší fail našeho života. Teď už nebudem na něho čekat, než přijede. Než přijde. Teď už to uvidí sám. Ale jak ho zbudíme? Normálně mu dáme smek ten, ne? Jo. Tak jo, to vypni teď. Tak jo. Že bych ho normálně asi zkontroloval, ale když ho zkontroluju, tak bych ho podle mě probudil. Tak ho budeme muset probudit hned. Probudíme ho klasickým smekem. Kurva, to chtěl do pravý ruky. Rychle. Ty vole, ale tohle vůbec není jako moc vymyšlený, ale podle mě bude v pokoji. On fakt bordel v pokoji, takže zabírá jenom mě. Obýváku. Kam se děláš, ty kokote? Prank? Ty jsi jednou si už hru. Co děláš do píčky? Jseš kruda. Jseš kokot, vole, asi koukám do kamery, vole. Ještě se tě ptám, vole, co děláš, že ty mi to mrdneš o hlavu. Přijde to normální. Vole, prdel, kámo. Já jsem přijedu, vole, normálně, vole, jako za kámošem, vole, děláš takovýhle mrdky.
Kámo, to je prdel. To je moje... Ne, to je moje televize na plejár. To je moje televize na PlayStation. Jo, to je televize na PlayStation. Teď měl, to jsem měl dokonce zapůjčenou, možná si. Jseš fakt dement, kámo. Jseš fakt dement? Já půjdu druhou ven, jo. Jseš dement? Jsem na to, kámo. Já tě fakt mrdám, kámo. Tady můžu mrdat, vole, protože já jsem řekl, že už na to serem, vole, ty čůráky, dementní. Tady máš boty. Marku, boty, kurva. Vodopáde, pojď sem. Utekl mi. Vodopáde, pojď sem. Já jsem řekl, že tohle začít nebudu, vole. Jdi do píči s tou kamerou, jdi do píči s tou kamerou, vole. Marku, ser na to, když to mám prdel. Ne, z druhé strany, Marku, z druhé strany. Tam to nejde. Já tam s ním nejdu. Já tam s ním nejdu. Inspiroval auto ty kundo. Ne, jdu polepl auto, kámo. Já jsi se mě prdel, tohle už tady bylo, do píče! Protože já s tím zase budu srát, ty demente vyjebanej! Opakovaný vtip není vtipem, vole. Podle mě je to fakt vtipný, když jsi tady. Kámo, já ty mrtky mám na autě, ty jsi fakt taková půjčovně, pana. Jsem na to, Marku, ty jsi to má prdel, ty droubo, ježišmarja, to je jak, vole. Pojď sem! Ser na to. Pojď sem. Stoj! Já ti to pomůžu sedat, koukej. Stoj! Už je to skoro dole, ser na to. Nepůjď, kunde, a zastav se. Ne, mé, pojď, seš ho, stojíš, že peněz. Normální. Jo, kápu. Jsem od pěny teď, ty vole. Do piči s tou kamerou. Fakt jsi mě zklamal jako kamaráda. Máš tam pěnu na hlavě. Zklamal jsi jako kamaráda. Co když se nabouráš kvůli to? Marku. Kámo, co to bylo? Pojď se, pojď mu zabávat, odjďte tam zřejmě vámky. Marku. Zapomněl jsi tu folii. Marku, folii. Tohle je datlovina vymrdaná, ty vole, to fakt jebu. Marku, folie! Folie, jo, ok. Takže zase jsem vyhrál už. Ty vole, jsem celkem se vidět, to byl agresivní jak svině. Jo, no. Co mu bylo, do píči? Já jsem se taky koukal. Ty vole, kámo. Hej, kdyby se to dělal už prdel, a byl fakt agresivní, jestli víš, že jsem byl stále úplně takový, že jsem si to dělal prdel. Dobrý, ne. Vypadám no. Vyděšeně, nebo vypadám furt jak borec? No, vypadáš trošku vyděšeně. No trochu, jo, tyhle, když tě chce zmlátit na háč se šlehačkou. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, se vám líbilo. Like, odběr, tak dále, a stejně jsem tady největší borec, já, takže... Když vám tady zapomněl tu folii, to bych pošlám domů, ne, ještě ty vole. Můžem. No, vypadně to, už nemůžu.